Slavia Fans TV, Slavia Karvina 5-1. Tomáši, konečně jsme někomu pořádně naložili. Jak jsi to dneska užil? Skvěle jsem si to užil, hlavně ty góly, to bylo oslav, ale ten první gól, bohužel, dostali jsme gól. Mandous neudržel to konto, čistý. Dali jsme 5 fíků, které z nich se ti líbil úplně nejvíc, který jsi nejvíc oslavil na té tribuně? Nejvíc se mi líbil asi ten Tijaniho. Byl strašně důležitý vlastně, že jo, to tam dát, jako, takže to. A měl jsi dneska, dokážeš dneska říct, kdo byl podle tebe nejlepší hráč zápasu za Slávy, kdo se ti nejvíc líbil? Nejlepší hráč se mi nejvíc asi líbil Christos Zafiris. Hele, dneska zase téměř vyprodaný jeden, nádherná atmosféra, jak se ti to líbilo a kde jsi fandil? My jsme fandili na tady té tribuně a fandili jsme hodně. A co říkáš na ten los Evropské ligy, jak se na to těšíš a myslíš si, že postoupíme? Jo, postoupíme na 100%. OK, tak jo, díky, kámo. Jo.